Toto video vám přináší App Gallery. MLBB je první větší mobilní MOBA hra, actually předchůdce Wildriftu o 4 roky. Hra funguje na velmi podobném principu jako LOLko. A při příležitosti čínského nového kalendárního roku máte možnost získat speciální skin a ušetřit díky dvěma slevovým kuponům v hodnotě 1,6 eura při nákupu nad 2,66 eura. Tyto kupony jdou používat jednou týdně po celou dobu eventu. Sáhněte si MLBB, užívejte oferky a my pokračujeme ve videu. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na úplně nový stroj pro nás, pro evropský hráče, na šestkou Heavenu objekta 244. Říkám pro evropský hráče, protože tenhle ten stroj dostávali všichni OG CIS server hráči při transferu k nám na evropský účet spolu s takovým tím černým animovaným kamem s těma červenýma šestiúhelníkama nebo plástvima nebo co to je. Takový to kamo, který vozí hrozně moc lidí. Často se mě ptáte, co to je za kamo a co to je za tank. To jsou odměny za to, že nám, prosím pěkně, takhle zneuctili náš evropský server, tady ty kucí ze CIS. Každopádně teďka je ten stroj za free získatelný z eventu, potřebujete získat 50 tady těch tokenů. Jeden token rovná se jedna splněná mise. To znamená, stačí prostě pár dní plnit mise a ten stroj jste schopný si vyklikat. V tomto videjku si rychle projedeme staty, ukážeme armor a ukážeme si jednu naživo zahranou bitvu, protože já jsem tady ten stroj nehrál off stream, off record, takže to bude takový můj first feeling tady. Tak, můžeme si ten stroj tak jako v rychlosti vybavit, tak jak bych se asi cca vybavil já. A začneme statama, máte 1219 HPček, máte nejlepší view range z šestkovej Heaven, což je zajímavý, to se určitě hodí, mít dobrý view range na Heavenu je určitě super, máte 2K DPM, což je taky celkem nadprůměr, máte velmi slabou pen na APčku a máte taky velmi slabou pen na goldu. Ty goldy už nejsou tak strašné, ale ty APčka jsou fakt problém. Reálně budete muset v sedmičkách spamovat hrozně moc goldů, protože ta AP pen nebude stačit. Ty goldy lítají celkem rychle, APčka takový průměr. Máte jinak celkem dobrou rate of fire. Máte ale úžasnou disperzi, máte nejlepší disperzi při pohybu a při rotaci věže, druhou nejlepší při, první nejlepší při pohybu, první nejlepší při rotaci a druhou nejlepší při rotaci věže a po výstřelu. To znamená, to dělo by mělo být permanentně zaměřen, celkem rychle doměřujete, přesnost taky není úplně špatná, takže po tady té stránce tohleto je rozhodně pozitivum. Když máte 6 stupňů gun deprese, 43 maximálka dopředu, což je na Heavenu slušný, couváte 15, což je taky slušný a vaše odpory terénu a power to weight ratio jsou taky celkem slušný. Ani to kamo není úplně nejhorší, že fakt ten stroj statisticky není úplně špatný. Když se podíváme na armor, tak tady ze předu nějakých 140, vana samozřejmě weak spot 120, tady je ploška pod velkým úhlem, takže na to si určitě dávajte pozor, tam budou ty rány bouncovat. Klasicky velmi slabá věž, podobně jako třeba KV1S, nebo velmi slabá věž, pro sedmičky rozhodně slabá věž, kopulka je taky velký weak spot. Co je ale celkem fajn, tak jsou tady ty naúhlované plošky, když se na ten stroj podíváme takhle na live modelu, tak takhle, jak vidíte, na bocích, tady toto, tak to je pod velmi pěkným úhlem zepředu, tam můžou rány celkem bouncovat. Co je bohužel nepříjemné, takže při sidescrapu tady tohleto kompletně negujete. To znamená, úplně by s tím tankem v určitých situacích asi nebyl špatný reverse sidescrap. Který koukám, že ten reverse by fakt jako mohl minimálně proti šestkám, nedejbože pětkám, velmi, velmi dobře fungovat. Takže, co zatím o tomhle stroji víme? Celkem nadprůměrně statisticky šestková Heavena, která má tak nějak všechno, co by tank jako měl mít, až na samozřejmě trošku tupene. Co se vybavení týče, vozím tady nabiják, vozím tady Enhanced Gunlink Drive a mám tu lepší přesnost právě díky tomu, že ten stroj má hrozně dobrý, má hrozně dobrý gun handling sám o sobě, takže radši, než boostit gun handling s tabíkem, tak tam zkusím lepší přesnost, protože ta přesnost není zas tak nejlepší. Mám tu vylepšený moduly plus, lepší hápka, opravy, optiku,
engine akcelerátor a delší trvání adrenalinu, díky tomu dobrýmu DPMku, obě žrádla a jeden benzín. Tak, můžeme na to, přemýšlím, jestli tohle to třeba není, bude to moje třetí bitva na tomhle účtu s týrem 6, tak jsem zvědavý, doufám, že to nebude úplnej prodej, protože samozřejmě každá prodaná bitva na Jarýskovi celkem zamává s celkovýma statama, ale to nevadí. Už jsem viděl celkem velmi zajímavý bitvy, viděl jsem nějak 3800 na Xero Discordu někdo posílal, což je na šestku, si myslím, celkem hodně v pohodě. Potom žádná. Takže jestli nás Blitzan dopustí do bitvy, tak si třeba taky něco takového předvedeme. A nebo taky ne a dostanu klik od KV2, ale reálně jsem viděl nějaký porovnání KV2 a tohle tanku a KV2 není schopná ten stroj probít spolehlivě. Jako jsou tam místa kopulka vana, ale svítí to celkem červeně. Tak refreshnu Q, když máte takhle dlouhou Q, když ji takhle refreshnete, může se vám stát, že se dostanete do jiný, která je rychlejší. Jako, nevím, na co tady čekáme, když se podíváme na ty počty tanků v té frontě. Tak a konečně nás to teda dostalo do bitvy. Nakonec jsem to střihl a bylo to přes 2 minuty queue timeu, takže ještě, že jsem to střihl. Ale hodilo nás to aspoň do šestkový bitvy. 2, 2, 4, 4 na každý straně a já opravdu hodně přemýšlím, jestli se mi chce jet na kopec. Tam je totiž problém, že já nemám gun depresi, já mám jenom 6 stupňů. A já mám takový nepříjemný pocit, že by mi to mohlo dělat problém. Tudíž pravděpodobně tady díky tomuhle tomu buddieskovi, který jde sem se mnou, tak zkusíme něco udělat na tomhle flanku. Tak enemy 2, 4, 4, takový divný číslo. Tu zahrála prapodivně. Tamhle Junu. No, ta přesnost to udělala fakt není špatná. Ale chtělo by to nestrácet úplně tak zbytečně hápka, přece jsou to šestky. OK. Naše 2-4-4 celkem odvážná. Paso to budu muset goldit nejspíš. Ale vykřičím goldem aspoň, že 200 damage do něj, to je jako standardní roll APčkem, takže si asi nestěžuju. Tak pošlu tam nějaký blind, přece nábojů to má celkem dost, takže tam klidně můžu trošku jako polechtat ty buše. Jeden tam pošlu, jsem APčko. Tak to byly misy, viděl jsem tam splash. No a teďka to nevypadá teda vůbec dobře. Teďka bych se měl vrátit pod kopec. Trošku, OK, tamhle je to jinu. A se trošku v praxi ukazuje problém té deprese. Hrozně rád bych zabil to MTčko, ale to nevím, jestli se mi povede. To Junu mě pravděpodobně prostě píkne. Já tu možná fakt nechci hrát. Já jsem přemýšlel, jestli tu nechci zkusit udržet toho Japonce. Ale já si na něj moc nevěřím. Protože frontálně bych ho musel nejspíš goldit a nemám HPčka na něj. Takže to radši zahraju někde tady. Kliknu crossfire pozici tady na tu 2-4-4. Tak už se bojí. Paso toto tam jako bohužel jako seká celkem z toho buše. Kade. Jenom, že ty reloady tady na těch šestkách jsou tak nízký, že nestihnu píknout. A tohle bohužel teda jakoby celkem problém. Musím se tu ještě přežít chvilku. Že ten objekt mě prostě může vyjet. Ještě to hraje ke všemu opatrně. Já ještě stínu dropnout dolů. Aby mohl zkusit dropnout na mě. Tak jedna V3 kolobanov, no hoši! To nevidím úplně Tady jsem ho bouncnul. Bouncní mě, škoda.
O 18 damage, na šestku asi celkem slušný, jako nebyla to úplně špatná bitva. Výsledkově, bohužel teda neměl jsem úplně manšaft, 19 damage tam bylo, no tady jako naši kluci mají prostě poráněno, nebo po dvou. No, co se dá dělat? Bitva celkem, nic moc, moc nic. Každopádně ten tank, kdybych byl ve fázi, kdyby mě bavili hrát low tiery, kdyby mě bavili hrát čestky, asi by to byl stroj, který bych si třeba zkusil ostovkovat, protože takhle z té první bitvy a z těch statistik mi přijde jako not great, not terrible tank. Něco za free určitě super, kdyby jsme si za to museli platit. Je to, nebo bylo by to trošičku něco jiného, ale tím, že si to, že si ten tank stačí udělat tím, že budete jenom každý den dělat mise, je myslím velmi v pohodě. Takže tak. Já doufám, že se vám tady to videjko líbilo, že jste si z tohohle videjka odnesli něco nového. Můžete mi do komentářů napsat, jestli už sami vlastníte 244, případně jaký s ní máte pocity, jaký s ní máte bitvy, jak sám hraje. Pokud se vám videjko líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. V popisu všechny potřebné odkazy na můj Discord, všechny moje socials a taky na tu promo kampaň na začátku videa, takže kdyby vás ta hra zajímala, tak se určitě podívejte. Taky je v popisu můj e-shop touchgear.cz, takže taky určitě čekněte. Tak jo, já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa, buď to tady na hlavním kanálu, nebo na ExtraBliss kanálu, kde taky vyjde videjko, takže se určitě těšte, anebo na nějakým streamu. Prostě někdy příště se vidíme a zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.